Multimédia. Co si pod tím v CESnetu představujeme? V zásadě jedna část jsou přenosy obrazu a zvuku v reálném čase i ze záznamu, v případě streamingu. IP telefonie, videokonference, streaming, speciální přenosy, dostaneme se k tomu. Zakládáme se na tom taky, že nějakým způsobem, jak už je proces nevlastní, budujeme tu komunitu uživatelů, kde se snažíme pomoct vybírat řešení, nacházet ty vhodné možnosti, jak realizovat to, co potřebujete. Část naší práce souvisí i s nějakou bezpečností kolem těchto řešení. Speciálně se orientujeme na SIPovou telefonii. Druhá část té práce kolem multimédií se zaměřila na, řekněme, digitalizaci kulturního dědictví, což může být jak film, v případě naší spoluprací s Národním filmovým archivem, tak v případě muzeí, jsou to muzejní sbírky, digitalizace artefaktů a jejich prezentace. K IP telefonii konkrétně. Tam v podstatě letos, dá se říct, že slavíme 20 let. První propojení ústředen po IP mezi čvutí ústřednou tady v Dejvicích a Báňskou univerzitou v Ostravě proběhlo v roce 1999. Rok na to se přidala Jihočeská univerzita a Masarykova univerzita v Brně. V tuhle chvíli propojíme v podstatě všechny univerzity. Neznamená to, že jsou propojeny všechny ústředny, protože samozřejmě některé univerzity vzhledem k tomu, jak jsou rozlehlé a rozházené po městě, tak mají těch ústředen více. A ne všechny jsou nutně připojené. Podstatné je, že vždycky je to služba pro organizaci. Nepřipojujeme jakoby koncové uživatele. Směrovací servery jsou u nás, v naší infrastruktuře, takže důvěryhodné prostředí. A pokud to jen trochu jde, tak se snažíme, aby ty media streamy tekly přímo mezi těma ústřednama a zbytečně se tam nepřidávalo zpoždění. V tuhle chvíli dochází k tomu, že čím dál postupně ty ústředny přecházejí z toho staršího protokolu telefoniáckého A323 do modernějšího SIPu. Zásadní asi věc, které je potřeba se věnovat, je zabezpečení takového rozhraní té ústředny. Dřív to bylo tak, že v podstatě ústředna byla připojená ISDNkem k routeru, ten pak dál do sítě a ten jsme samozřejmě dokázali nějak chránit sítěřsky. Teď jsou to rovnou IP interfejsy, je potřeba se tomu věnovat a jsme schopni v tom pomoct. Posuneme se k video lab konferencím. U takového řešení pro schůzky, které obvykle realizujeme přes centrální bod, kterému se říká MCU, očekáváme menší skupinky lidí, 2, 3, 5, 10, kde všichni jsou aktivní, diskutují spolu, my obvykle všichni přenášejí obraz, mohou se nám přenášet nějaké slajdy. Očekává se, že to video má nějakou vyšší kvalitu od všech, to znamená, že se pohybujeme někde v 720p rozhraní nejčastěji rozlišení. V loňském roce jsme zmigrovali technologii z klasických MCUček na nové softwarové řešení, které zase běží u nás v datacentru na vyhrazených mašinách, byť jsou to virtuály, tak v podstatě mají pro sebe dedikované železo. To je z důvodu jaksi zajištění dostatečného výkonu, který může být poměrně špičkově využit. Přináší to na druhou stranu velmi flexibilní možnost rozšíření té kapacity, kdy stačí dokoupit porty a přidat případně hardware, pokud je potřeba. Není potřeba jaksi měnit kvůli tomu velmi drahé specializované železo, jak tomu bylo v minulosti.
Podstatnou změnou je, že se velmi jaksi rozšířilo to portfolio technologií, které je možné do toho MCUčka připojit. V tuhle chvíli je to ta zásadní výhoda, že kromě klasických H323 videokonferencí je tam k dispozici webový klient, dá se tam připojit Skype for Business. Není to to samé, co Skype, budeme se tomu věnovat ještě zítra podrobněji. Zůstává k dispozici napojení samozřejmě na nahrávání a streaming. Druhou částí, kterou začínáme víc a víc směřovat jako podporu řekněme výuky a seminářů, jsou řešení, které spíše typicky předpokládají menší počet aktivních účastníků v tom smyslu, že vysílají video a obsah a větší počet těch příjemců. Ale stále jsou ty příjemci jaksi interaktivní v tom smyslu, že když potřebují, mohou se okamžitě zeptat, bývá tam k dispozici chat a další možnosti. V tuhle chvíli stále ještě provozujeme Adobe Connect, nicméně vzhledem k tomu, že ten vývoj a odstranění flashe není dostatečně rychlý, tak je velmi pravděpodobné, že budeme migrovat na jiné řešení. Uvidíme, můžeme ho nějakou dobu samozřejmě provozovat i souběžně, protože konec konců uživatelé mají Connect rádi, ale ten flash začíná být poměrně zásadním problémem. Opět to provozujeme u nás, na našich serverech. Data jsou, pokud se ukládají v průběhu té sešny nějaká data, tak jsou uloženy v našem prostředí. To je stále funkcionalita, na které si zakládáme a plánujeme v ní pokračovat. Způsob, jakým se k těmto dvou prostředkům dostat, je v zásadě dvojí. Pro takové ty naprosto běžné případy, řekněme i nejčastější, je tu Meetings. Meetings.cz je rezervační a ovládací portál, kde uživatelé, kteří se ověří pomocí federované identity, mají možnost si rovnou naklikat tu vlastní virtuální místnost, zažádat o příslušný počet portů, které se tam zařízení nebo uživatelů, kteří se tam mohou připojit a mají k dispozici okamžitě. Samozřejmě, pokud vám z nějakého důvodu tato možnost nevyhoví, nebo máte dojem, že máte nějaký opravdu jako speciální požadavek, stále je tu k dispozici ta šance nám napsat. Pobavíme se o tom, i které to řešení, které máme k dispozici, by bylo pro váš případ vhodnější. V případě, že potřebujete nějaké speciální nastavení těch místností, je to samozřejmě možné udělat. Je to náš vlastní vývoj, takže máme samozřejmě s ním v plánu další nějaké rozšiřování, vylepšování. To uživatelské rozhraní, ano, má své, jak to říct, je to důsledek toho, že to dělala banda techniku, takže samozřejmě jsou tam promítnuty některé funkcionality možná až zbytečně složité. Pro některé uživatele to se snažíme průběžně vylepšovat. Meetings jako takový umožňuje rezervovat i fyzické zasedačky, používá to například CEJTEC, přístroje, což je v podstatě to samé, což používá jeden z ústavů na Masarykově univerzitě. Ta možnost tu je, pokud opravdu nemáte nic jiného, kde rezervovat zasedačky, podobně nějaký takový systém byste potřebovali, je možný se s náma dohodnout. Tak, streaming doplňkem těch služeb, jaksi v reálném čase, řekněme, je streaming živý i z záznamu. V tuhle chvíli tenhle sál je streamovaný přes náš stream server. Zase není problém, ať už je to skupina uživatel, univerzitní CIT, někdo, když přijete, řeknete, že potřebujete takzvanou aplikaci na stream serveru, dostanete přístupový údaje a dál už si tam ty streamy můžete vyrábět podle potřeby. V loňském roce došlo k tomu, že jsme provedli, řekněme, konzolidaci těch prostředků. Historicky jsme měli servery pro Real Media i Windows Media, ty jsme postupně opustili.
Takže zásadní a unifikovanou platformou v tuhle chvíli je WoWZA Streaming Engine. Vstup je RTMP, který používají v podstatě všechny dneska běžný enkodovací systémy. Pokud máte nějakou specialitu, zase není problém, napište nám, ozvěte se, pobavíme se o možných způsobech, jak to napojit. Zítra se tomu bude věnovat kolega Liška v zvláštní přednášce, kde udělá i nějaké živé ukázky toho, jak je možné ten systém využít. Zase jako u ostatních věcí platí, běží to na našich serverech zapojených 10 gigabitovou linkou do páteře, takže dají se streamovat samozřejmě i vyšší kvality s vyšším bitratem nebo větším počtu účastníků. Přehrávače může to použít jak vlastní, tak ten, který jak si máme s WoWZou dostupný. A není problém po nějaký domluvě nastavit i redistribuci z WoWZy někam dál do dalších platform, pokud to někdo potřebuje. U toho streamu ze záznamu opět máme k tomu dispozici úložiště na zapojený velká čtyřručková disková mašina, která zálohuje data ještě do datových úložišť. Ten přístup je do ní velmi jaksi jednoduchý, SCPčkem se tam dají data nahrát do prostoru, který po dohodě dostanete přístupové údaje, které zase vycházejí z účtu v Perunovi. Opět, máte-li nějaký speciální nápady, podobně, ozvěte se. Použít se to dá, ano, streamování poslucháren i zvířátek zoologický. Experimentovali jsme s nějakým streamováním experimentu s tokamaku a podobných věcí na jaderný, na FFI. Takže dá se říct, že standardní streaming, jo, který očekáváte. Používáme ho samozřejmě i k tomu, že se dá obsah z videokonference zase distribuovat většímu počtu účastníků, to znamená, že streamovací zařízení připojíte do videokonferenčního, nebo propojíme my dva systémy, lépe řečeno, a můžeme ten obsah doručit většímu počtu účastníků. Tak. Video o vysokých rozlišeních. Předešlu tady v předsálí je takové dvojdemo naše 8K, takže se můžete podívat naživo, jak vypadá obsah v 8K, 33 megapixelů. Pokud si třeba taky chcete představit, co by to mohl být 1 petabyte dat, tak v tuhle chvíli, když vysíláme nekomprimované 8K v 60 snímcích za vteřinu, tak za 72 hodin protáhneme tou sítí petabyte dat. Můžete si říct, k čemu vlastně 8K? Je pravda, že když se podíváte na běžné televizní vysílání v České republice, tak tam v podstatě i to HD není moc časté a moc kvalitní. Na druhou stranu, Japonci se chystají v reálu na to, že Olympiádu 2020 právě budou vysílat už 8K. Příjem přes satelit, takže možné to je. Na druhou stranu my se spíš orientujeme na opravdu, řekněme, obsah blížší té vědecké komunitě a i zde si umíme představit to, že výstupy z vizualizací nebo speciálních přístrojů budou toho rozlišení dosahovat. A druhý aspekt toho je, že samozřejmě vám to nabídne obrovskou míru toho detailu bez nutnosti, jak si zoomovat. Máte-li klasický displej nějakým standardním rozlišením, tak neustále musíte s tím obrazem manipulovat. Když máte 8K zobrazovač příslušné velikosti, máte v jednu chvíli k dispozici celek i detail a řídíte si to vlastně buď přeostřením očí podobně, pracuje se s tím, je to jiný styl práce.
Jestli můžete myslet, že to je záležitost jenom technická, není. Myšlenkové mapy, nebo vůbec jako mapy relací mezi nějakým subjekty, který ostatně používají i filozofové a další obory, tak na těch velkých zobrazovačích s velkým detailem najednou dávají úplně jiný pohled na tu věc. V přírodovědné oblasti jsou lidé, kteří se zabývají identifikací druhů vášek pomocí kresby v jejich křídlech. To také, když fotíte a máte možnost zobrazit na zobrazovači s takovýmhle rozlišením a příslušnou velikostí, najednou dává úplně jiné možnosti, jak s tím obrazem pracovat. Naším zásadní parketou je, jak taková obrazová data přenášet po síti. Ať už protože je potřebujete někomu prezentovat na dálku z přístroje, s kterým nemůžete hnout, nebo je potřeba, aby mezi sebou spolupracovali dva hudebníci, vědci, podobně. Přenášet takovéto obrazové výstupy na kongresy, což je nejčastěji dneska záležitost medicínské oblasti. Nicméně čím dál častěji se objevují právě využití v té jaksi kulturní oblasti. Ať už je to samotný koncert, kdy hraje více hudebníků z více míst dohromady, tak jde častěji o kombinaci několika forem umění. To znamená, že máte hudebníky, tanečníky, do toho ještě vizuální jaksi animace a speciální efekty. A ty vznikají na různých místech, přenášejí se dohromady do toho jednoho sálu a tam vzniká ten výsledný kulturní efekt. Další oblastí, kde očekáváme silnější využití, budou vizualizace. Existují obrovské objemy dat všech možných zdrojů a nabírají se stále další a další. Lze očekávat, že se mnohem víc posune jejich zpracování a právě jejich jaksi vizuální stvárnění těch výstupů, protože to je mnoha uživatelům bližší než samozřejmě jenom hory čísel. Ostatně už je tomu mnoho let zpátky, co jsme přenášeli vizualizaci hurikánu Katrina mezi několika pracovišti. Takže oblasti tohoto typu si myslím, že se budou nadále používat čím dál více. My se k tomu snažíme přispět tím, že vyvíjíme ty přenosové prostředky, které samozřejmě necílí vůbec do té oblasti, kde jsou dneska videokonference a streamovací systémy. Jsou to v podstatě řešení úzce specializovaná na to, jak dosáhnout co možná nejnižšího zpoždění. Jedna varianta je hardwareová, MVTP, pětý můžete vidět venku u dema, tu 8K verzi. Druhá varianta je softwarové řešení UltraGrid, které funguje, řekněme, na klasických PCčkách. Pokud chcete kompresi, umíme používat GPU, kompresi optimalizovanou v tuhle chvíli na NVIDIA kartách. Ten rozdíl je na snadě, s tím hardwareovým řešením se dostanete někam v milisekundě zpoždění. Na druhou stranu to softwarové řešení je mnohem flexibilnější, co se týče možností různých vstupních karet a dalších věcí. Je to prostě, zůstává to PCčkem. A fungujeme na v tuhle chvíli všech platformách, čili Windows, Mac i Linux. Primární, řekněme, platformou je pro nás tedy Linux. Umíme přenášet 8K v 60 snímcích, když se držíme takového toho video rozlišení. Pardon. Nicméně, pokud máte obsah s nějakým speciálním rozlišením, opět je to o možné dohodě,
speciálně to softwarové řešení není v tomto smyslu v podstatě v zásadě limitované. Podrobněji se těm přenosům bude věnovat kolega v zítřejší ranní sekci. Jenom pro ilustraci tady mám fotky ze dvou, v tomto případě kulturních akcí, které jsme dělali. Nalevo je přenos v Linci, kde jsme pomáhali právě s realizací těch síťových přenosů. Ta projekce šla na LED stěnu s poměrně jemným rozlišením, malou velikostí té LEDky. A můžu říct, že třeba ten baskytarista, jak ho tam vidíte, ten byl tady v Sejčlabu. A když byl správně usazen, tak to vypadalo, že je téměř na místě. Téměř prostorový efekt dělala ta LEDková stěna. Takže samozřejmě zobrazovač je taky zásadní. Akordeonista a zpěvačka byly v Římě, tanečnice, efekty byly v Barceloně, dohromady se to celé míchalo pro to publikum, který sedělo v Linci. Je to velmi zajímavá záležitost. Tady samozřejmě dole na podium jsou vidět dva další muzikanti, kteří seděli zrovna v tom Linci a hráli tu část lokální. Ten druhý obrázek, to bylo takové hodně zvláštní představení, které právě kombinovalo hudbu, tanec, avatary, které vznikaly na základě těch tanečních kreací. Všechno se to promítalo na obrovské plátno. Jsou to jaksi nové možnosti, kam ty umělci mohou napřít své představy a vytvářet jaksi zcela nové formy, řekněme, toho umění. Zmínil jsem už Sejčlab, je to jedna z laboratoří multimediálních, které CESNET buduje vždy ve spolupráci s univerzitou. Do Sejčlabu se můžete v rámci prohlídek podívat. Formuláře, kam se můžete zarezervovat místo, jsou u registrace. Cílem je podpořit to inovativní využití technologií. Zároveň výuku probíhají tam různé semináře, obvykle jsou tam navázány bakalářské diplomové práce a další věci. Je to i to prostředí pro tu interdisciplinární spolupráci, kde se mohou potkat technici, umělci i další obory. Technologicky v Sejčlabu máme stěnu z 20 Full HD displejů přes celou jednu stěnu té laboratoře. Je tam k dispozici další vybavení, jako brýle pro virtuální realitu a podobné, a je připojená 10-gigabitovou přípojkou přímo do páteře. K tomu významu se ještě dostanu. V Brně na Masarykově univerzitě, v pátém patře v botanické, máme laboratoř Sejčlab, která je vlastně trošku menší. Stěnu video, kterou používáme, má 8K rozlišení, stvořenou ze 4 displejů v tuhle chvíli. Jsou to tuším 65-palcový planary. Nejsem si úplně jistý. Velmi zajímavá věc právě i se na tom vyzkoušet třeba ty mindmapy relační v různý jako mapy a diagramy, kde se tam opravdu dají zobrazit 10 000 bodů a stále ještě ten jaksi pohled dává dobrý smysl. Sitola už je v této chvíli připojená 40 gigabitama do páteře, u Sejčlabu se k tomu upgradeu chystáme. Čistě vzato, co se týče tohohle mocnosti připojení, jsou to v podstatě takový modelový pracoviště, kde je to spolupráce CESNETu s univerzitou, ale je to o tom, že když máte místo, kde je nějaký specializovaný přístroj, pracoviště nebo něco podobného, dává smysl se s náma mnohem těsněji bavit a pokusit se právě třeba to pracoviště připojit přímo nebo přímněji do páteře. To neznamená, že to pracoviště nemá připojení do univerzity, ale pro tyhle ty vysokorychlostní přenosy, a nemusí to být nutně video, dává mnohem častěji smysl to připojit ještě jednou kolem univerzity do páteře, protože většina těch dat spíš půjde někam dál do světa, než že byste ji posílali v rámci univerzity. Tak, dostáváme se k té poslední části, což jsou
muzejní exponáty a digitalizace kulturního dědictví. Na tu digitalizaci tvorbu 3D modelu je tu opět demo, které můžete vidět v demo sekci, pohrát si se dvěma modely, které jsou tam k dispozici. Minimálně jsem tam viděl ledničku a víc modelů. Lednička tam je někde, taková skřínka na rukavice a ještě nějaká jedna taková poměrně historická krabička plná věcí. Tak, dá se to ovládat zajímavě. Naší prací v této oblasti je to jednak, jak pomáhat jak se s tvorbou těch 3D modulů a pak s její prezentací. To znamená, že kolegové se podílejí na vývoji té aplikace, která pak umožňuje se k těm modelům dostat i přes web. U filmu spolupracovali jsme s Národním filmovým archivem při digitalizaci a restauraci filmů. Tady se například uplatňují právě ty přenosové systémy, protože tu vlastní digitalizaci z těch filmových pásků, případné čištění, může dělat laboratoř, která je třeba v Maďarsku nebo v Anglii, a vy můžete odsud, jaksi ze svého kontrolního kina v případě NFA nebo dalších míst, si domluvit schůzku, kdy vlastně děláte vzdálený dohled, ale ten obsah přenášíte v takové kvalitě, který těm filmařům vyhovuje. V tuhle chvíli také spolupracujeme s dalšími partnery na projektu digitalizace Laterny Magiky, což je takové velmi zvláštní kulturní představení kombinující několik forem. Tam se zapojuje i část datových úložišť, speciálně v té oblasti dlouhodobého uchování dat se všemi jaksi postupy a dalo by si říct směrnicemi v podstatě pro to dlouhodobé uchovávání. Poslední takové vnadítko na zítřejší den, pokud jsou z vás někteří, kteří nějakým způsobem se zapojili do nábytečku nebo se chystají zapojit do druhého nábytečku, máme na zítra sekci, kdy budou prezentovat tři zástupci univerzit, co v této oblasti se jim podařilo. Přijďte, pokud bude zájem, můžeme na toto téma uspořádat i nějaký extra seminář. V zásadě jde o to říct si, co komu zafungovalo, čemu by se měl vyhnout, jaké jsou výhody, nevýhody různých řešení, protože v podstatě každá z těch univerzit zvolila trochu jiné řešení a bude to možnost, jak si tyhle ty zkušenosti mezi sebou vyměnit a využít je třeba pro nábyteček dvojku nebo jakékoliv další upgrady vybavení na univerzitách. Toť vše.